A vyskočí tady no, a stojíš. Tak pojď. Nemáš minutu, jo, je to trošku těžší, pojď, pojdeš, dobře, je to, drž si otáčky, nejvíc. Výborně, nezvíš až na kutama, ale. Je to pro mě, takže se to dělá, že to dělá, to dělá, trafíš. Dobře, dobře, 20 vteřin, ano, výborně. Už dáme, už jsme to začali, skvělý, jdeme. 15 vteřin, už to dělá, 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 už to Takže, jste viděli.